to je spartanská šála. Nejhorší, vůbec nechápu, jak se to sem mohlo dostat. Maxi, aport. No, trhej. Dobře, koukejte, jak trhám. Už to jde trhat, Max má spartanskou šálu, to je dobře. Roztrhají, Maxi, roztrhají. Kusy úplně dělaj, huligán. Huligán. Počkej, pořádně, trhej. Je to úplně hnusný, úplně. Trhej. Úplně. A teď se koukejte, co s tím udělá. Začínají totálně pokusovat. Úplně Drsný kouše. Vidíte, mají k tomu chutí k váření. I když je to poněkud obráceně. Nezdá se vám? Trhej. Drahé. Aha, co je Sparta Praha je teď pořádně v prdeli. A už jí trhá. Je to cvičený pes, vidíte tu díru? To dáme na internet. Tak trhej! No. A už ji rozkousal, už je totálně rozsupovaná a za chvíli bude zničená.